Na... Koukejte na mě. Se tomu říká, nebo na parkování. A mám takový dojem, jako že by bylo vhodné, kdyby to spíš pokračovalo až zhora, anebo bylo minimálně doporučeno, aby tady se stupovali z kol, protože tadyhle to je nebezpečí úrazu, podle mě. Protože když se na to podíváte, tak opravdu každý, když se rozjede ze zhora a vlítne tadyhle na to, tak může dojít k nějakému úrazu, podle mě. No, mně to připadá taky tak, že ten, kdo do tady to plánoval na polovičku cesty udělat ty děravý dlaždice, tak nikdy na kole nejezdil, no. Řekl bych, že to je nevhodný, no. No. A navíc je to ještě v kopci, že jo? No, říkám, že to není to, říkám, že to je, není jako ošklivý, mně se to líbí, ale je to nevhodný, podle mě. Je to nevhodný. Dobrý. To je kvůli bezpečnosti. Tak. Hej.